Milí vodnáři, já vás vítám u výkladu karet na listopad. Teď nám tady vyskočila karta krále mečů, to jste sami viděli. Král mečů je kartou a vzkazem, že pro vás přijde nějaká výzva, zkouška, nebo byste měli navštívit nějakého odborníka. Král mečů totiž je symbolem a znamením nedělej některé věci sám a řekni si o pomoc. Možná to bude pro vás i nějaká událost, kdy budete muset projít něčím náročným. Bude to třeba nějaký náročný pohovor, náročný vyšetření, rozhovor v rodině nebo s někým, si vyjasnit, ujasnit věci. Spousta, že jo, vodnářů, vodnářek se může i třeba, nevím, být v nějakém rozvodovém řízení nebo řešit něco nepříjemného. Tak tahle karta slibuje, vemte si k tomu někoho nestraného a všechno zvládnete. I kdo čekáte na nějaké razítko, papíry a tak dále, tak všechno zvládnete. Takže král mečů je pomocníkem rozumovým, je to karta asertivity, rozumu, správné komunikace, bez hádek a bez problémů. Pokud něčemu nerozumíte, oslovte někomu, kdo tomu rozumí a nebojte se říct o pomoc. Také pokud tam, jak už jsem se zmiňovala, budou nějaké zákroky, léčení, nebo tam bude nějaká zkouška, přijímačky, pohovor, něco prostě, co budete muset teď v listopadu zvládnout, dáte to. Takhle se budete moci poplácat po rameni, že jste to zvládli. A pak ještě možná budete trošku machrovat a budete moci i někomu pomoct skrze to, co teď se v listopadu naučíte. Tak, ve spod balíčku nám zůstala karta Vyselce, taky už se nám někde ukázala. Karta Vyselce je taková vesmírná milosrdná překážka a kopenec od vesmíru. Vyselec sice je taková, jakože někdo řekne smutná karta, ale on si vegetí. On si tam vegetí ve tvaru čtyřky, relaxuje, natahuje páteř, krční páteř, ulevuje si a dává si čas, protože není kam spěchat. Tím, že vy teď budete něco zdolávat a něco zjišťovat, tak by bylo škoda, abyste se v něčem unáhlili. Ať už řešíte něco ohledně financí, hypotéky, nákupu nějakého auta, přehodnotíte ty situace. Vyselec dává možnost podívat se na život a na celou tu situaci z jiné stránky, z jiného úhlu, podívat se pod pokličku. Během prvních dvou týdnů v listopadu zjistíte, že věci některé nejsou tak, jak na první pohled se zdály, a zjistíte, že máte i možnost na něčem ušetřit a něco pozměnit. Pozměnit postup, vzít si třeba jinou firmu, na cokoliv, co děláte, nebo počkáte na jinou dovolenou, chtěli jste někam odletět, vydržte, přijde třeba nová nabídka na zajímavou destinaci. Takže dejte si čas a do první poloviny listopadu nebo do té poloviny listopadu nikam nespěchejte a přehodnoťte své plány. Tak, vodnáři. Podobně jako, myslím, že rybičky nebo berani, vás čeká odměna, sklizeň a úspěch. Takže to, co teď budete řešit, učit, léčit, zkoušet, tak to dobře dopadne. Odpovědí na vaše dotazy je ano, s tím, že na tom ještě vyděláte, že něco získáte, že jste dlouho čekali a budete odměněni. V tom dobrém slova smyslu samozřejmě. Tak, karta císařovna je podobně jako karta císaře symbolem rodiny, zázemí, hojnosti, sebevědomí. Císařovna se umí krásně rozhodnout, umí vzít zodpovědnost do vlastních rukou a přesně, když se někdo v něčem plácá, tak sama ví, co udělá, koho osloví, s kým se má jít poradit, ví, že prostě její rozhodnutí dobře dopadne. Císařovna je i symbolem nějakého těhotenství, nebo ne těhotenství, plodnosti, takže pokud nejenom některý vodnář plánuje rodinu nebo očekáváte přírůstek, všechno dobře dopadne v tomto ohledu, ale to těhotenství, ta plodnost je i v různých plánech. Plodnost může být i to, co tvoříte, co se vám třeba podaří prodat, jaké zakázky máte rozdělaný. Takže to všechno je symbolem karty císařovna. Tak, vodnáři. Dvojka holí ukazuje i na takový ten čas se opravdu rozhodnout, což se nám, nebo odpočinout si, nerozhodovat se rychle, což krásně symbolizuje s tím Vyselcem. Takže já bych prostě viděla první polovinu listopadu nechat tak nějak proběhnout s tím, co se nám ukáže. Udělejte si plány, protože se před vámi něco rýsuje a vy budete mít šanci na něčem vydělat. Takže prostě z 90% plodný měsíc, ale na počátku nespěchat. Nechte si na druhou polovinu
listopadu ty definitivní zásadní rozhodnutí. Tak po pracovní stránce. Po pracovní stránce se vám opravdu bude dařit, takže tady jsou spojené tyto dvě karty, kolo osudu nebo kolo štěstí, jak to kdo máte v tarotu. Vesmír se chce točit ve váš prospěch a budou se na vás sypat různé příležitosti, takže nebojte se něco přijmout, protože když to nevezmete vy, tak vám to někdo ukradne před čumáčkem. Takže cokoliv ohledně práce a financí se točí ve váš prospěch, nebojte se to přijmout nebo skočit do toho rozjetého vlaku, ať už je to cokoliv, protože na tom vyděláte. Tak, ohledně lásky, milí vodnáři, vám se budou zapalovat lejtka. Karta rytířů je kartou vášně a milence. No, kdyby vyšla na práci, tak bych řekla, Ježíši Maria, to se vám nabídne, udělejte to, i když jste to ještě nikdy nedělali, ale ohledně vztahu to bude kartou vášně. Takže nebojte se někde pozlobit, flirtovat, užívat si. Prostě, milí vodnáři, vášeň, ať už ve stávajících vztazích, nebo v těch nových, nebo prostě, že se nechcete vázat, vůbec si nic nevyčítejte, prostě milujte se, množte se. Tahle karta ukazuje, že je potřeba si vyhodit z kopítka a prostě užít si to plnými doušky. Tak, když se podíváme na kartu, co vám chce vesmír vzkázat, tak i opravdu svým způsobem dostanete poslední šanci. Karta soud, boží soud, je i kartou z mrtvých vstání, znovu zrození, příležitosti. Takže opravdu nebojte se přijít něčemu na kloub, rozmyslet se, co uděláte, čemu a komu dáte přednost, protože opravdu zjistíte, kde jsou nějaké chybky a vesmír se opravdu v něčem nad vámi i slituje nebo řekne ne, pojďme jí dát nebo pojďme mu dát ještě nějakou poslední šanci. Opravdu to dostanete možnost podívat se na situaci ne z jiného úhlu, ale tahle karta vám přinese i situaci, kdy budete svědkem událostí, kdy každý dostane, co se zaslouží. Možná zjistíte, že jste si hřáli nějakého hada nebo hadici na prsou a nebo jste zbytečně někomu křivdili a přitom ten človíček vám chtěl nějakým způsobem pomoct, jo? Což je přesně takový to je, že tam je někdo, tam se někdo angažuje, někdo mi kecá, ale zkuste poslechnout tu kolegyni, kolegu nebo někoho a říct, hele, ale pojď to takhle udělat, pojď, já to dělám správně. Zkuste to, nebo kdo vás štve. Teď mě to prostě prolítlo skrze tuhle kartu hlavou, jestli je někdo, kdo vám do vás prostě jakože séře. Zkuste si říct, hele, tak já to udělám podle něj, nebo já si od něj nechám poradit, i když ten člověk vám nesympatický. Vy dostáváte skrze ty problémy, překážky, to rozčílení a to takovou tu alergii na někoho. Dostáváte šanci něco pozměnit. Ono většinou, když nás totiž někdo nebo něco na někom štve, tak je to něco, co mu sami závidíme, že nejsme schopní udělat, říct nebo se tak chovat. Jo, takže když prostě my máme problém, je to náš problém, když má někdo s námi problém, je to jeho problém, ale v tuto chvíli to, že máme s někým problém nebo že někdo něco dělá, co nám se nelíbí, tak my skrze všechny tyhle ty karty, i vyselce, i ten soud, nebo vy vodnáři, dostáváte šanci něco přehodnotit a změnit, protože náhody nejsou a tím, že listopad opravdu přichází jako mírumilovný pomocník pro všechny do našich životů, tak využijte té příležitosti, nerozčilujte se, s klidnou hlavou pojďte za tím člověkem říct, tak mi ukaž, jak ty to děláš, nebo řekni mi, jak bych to měl udělat, nebo co mám udělat, protože na to konto pak uděláte právě ta rozhodnutí, které vám něco vydělají a vy se budete moci posunout dál, ať už po pracovní stránce, nebo v osobním životě, protože někdy potřeba trošku vykolejit a prostě užít si a nemít výčitky a nekontrolovat se, protože nebo držet se nějaké etikety, já si myslím, že je to zbytečný. A vy vodnáři jste kreativní, divoké bytosti, jste rebelové, takže jako asi někoho poslouchat, není to pro vás to pravé ořechové a vím, že tady s tím budete hodně bojovat, ale opravdu ten člověk nebo člověčice, ať už je to žena nebo muž, co vás bude v životě teď nebo teď v listopadu rozčilovat nebo už rozčiluje, zkuste se od něj inspirovat. Nakonec zjistíte, že máte hodně společného, že to není takový pacholek nebo já nevím kdo a může vám pomoct. Jo, přichází probuzení, prozření a dostáváte novou příležitost a s tím i spojené zisky. Takže sami vidíte, že nic špatného tam není, ať už se s ničím teď trápíte, všechno vyřešíte a budete mít krásný měsíc. Papá vodnáři.